Takže Jan Minář po postupu do čtvrtfinále turné tady v Milovicích. Ty první dva sety se hrály přes 2 hodiny, po každý to byla obrovská bitva. V tom třetím zase naprosto jasná záležitost, tak byste ten zápas popsal. No, strašně bylo to dlouhý. Úplně od prvního gemu jsem věděl, že prostě nemám úder na to, abych ho sestřelil. Takže to bylo prostě běhání dlouhý a tak nějak jsem pořád hrál, cítil jsem se OK, tak nakonec na tu kondici dojel, nebo nevím, jestli měl nějaký zdravotní problémy nebo to, ale pak už ve třetím nemohl. V tom druhém setu jste se vlastně v tom tiebreaku dostal ve stavu 1-4, tuším do vedení 5-4 přímo, a pak to zase ten Němec otočil, nemyslel jste si, že mu to třeba pomůže pro ten třetí set? No samozřejmě, no, tak záleželo, jak se bude cítit, snažil jsem se potom začít dobře, což se mi podařilo, vyhrál jsem si servis v tom třetím setu a podařilo se mi ho po takový trošku bitvě breaknout a tím jsem ho snad zlomil. No. Jinak čeká vás teď ve čtvrtfinále Marek Jalověc. Je to pro vás úspěch? Startoval jste tady na divoké kartě, počítal jste s tím? Úplně v pohodě, takhle jsem si to představoval, zahrát si zápasy, bylo to až moc velká šichta. Marka znáte? Samozřejmě z výsledků, ale už jsme, když jsem hrál dřív turné, tak už tak jsem ho, ještě jsme se minuli, no, takže teď se potkáme. No. Přesto věříte si na něj? Uvidíme, zkusím se dát dokupy a uvidíme zítra. No.